Ne, to nebyl poslední král, ne? Čekal jsi, že to byl poslední král, ne? Já jsem chtěl rapovat. Kdyby to teda nebylo Thank you.
teďka jste dobře. Já bych nebyl teďka. Na chladíku. Na nové rychlost 9.3, na to asi stačit nebude. Thank you.
kolik ještě si udělal? Musím si udělat tím semestrovi třeba pořádně trefy, ale v toho času moc není. Inka subaná dvojka do právě. Štafí stejně přesný, tak hrozí 4. S tím nepára, no, prostě. Pálí to, pálí to vlastně vedle komory. Má sklon ty dva zadní. Dostaneš dvojku, vedeš 4 posledního jenku z výhodu. Musí trafit. Jak to začalo? Dobře, dobře.